Chrám slunce, astronomický kalendář nebo svatyně? Zde se nacházejí ostatky lidí pohřbených pod Stonehenge. Komplex menhirů a kamenných kruhů. Tohle místo mohlo být středem jejich světa. Dodnes ohromuje vědce i laiky. Kameny ze Stonehenge pocházely z tohoto lomu. Je to mnohem dále, jak 160 kilometrů. Otazníky nad Stonehenge. V pátek v 21.55 na CS Mystery.